Dobrý den, já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste přijal pozvání k dnešnímu rozhovoru. Vy jste psychologem, který má zkušenosti více jak 20 let, ale také se zabýváte studiem buddhismu a meditací. Dokázal byste mi říct, které kroky vás dovedly ke studiu buddhismu? No jo, já jsem dlouho vlastně od dětství, jakoby mě zajímaly věci, které byly někde za hranicí toho každodenního světa. Dlouho jsem hledal, už na základce jsem četl spoustu mystických jakoby spisů a zdrojů a fascinovalo mě to. A v tom hledání, že po revoluci se to najednou vyrojilo, těch zdrojů byla spousta, tak jsem objížděl různý i akce a setkával jsem se s lidma. A klíčový moment bylo setkání s Mirkem Freebou, který vlastně učil psychoterapii inspirovanou právě buddhovým učením a to bylo úplně přesně to, co já jsem vlastně celou dobu hledal, protože jsem chtěl být psycholog, terapeut, zároveň s přesahem do nějakého transpersonálna a ten Mirko to nabízel a byl velmi jako zajímavou, charismatickou osobností, takže mě natchnul a pak jsem řadu let byl jeho žákem a učil jsem se od něho. No. A když procházíte naší západní psychologii a porovnáte ji s buddhismem, jsou tam velké rozdíly? No jsou, no. My se asi o tom budeme bavit. Jsou tam rozdíly právě v tom, že ta východní psychologie je, teda budu mluvit o abhidhamě, což je druh východní psychologie, kterou trošku mám nastudovanou. Samozřejmě na tom východě těch filozofických směrů a proudů je spousta, takže nejsem znalec všech těch proudů. Budu mluvit o teravádovém buddhismu a psychologii, která je s ním spojená. Ta psychologie abhidhamma je transpersonální. Podobá se možná tomu, co tady označujeme jako transpersonální psychologie, co existuje tady na západě, ovšem jako v podstatě okrajový žánr, někdy jako od těch 70. let. Tam ta část, která se zabývá osobností, jejím fungováním, zbavováním se patologie na té úrovni, jako se řešíme tady my, nějaký neurózy a tak, na tom východě to je naprosto nepodstatná malá část té psychologie, mnohem významnější část se zabývá tím transpersonálním. 90% té psychologie se týká vlastně něčeho, co bychom tady označili jako změněný stavy vědomí, jo, rozvojem lidského vědomí daleko, daleko za hranice toho běžného vědomí. Mm-hmm. O tom je ta psychologie. Já bych ještě možná takhle na začátek zmínil, že vy jste vlastně byl i na Srí Lance, kde jste se vstal buddhistickým mnichem. Ta osoba, kterou jste jmenoval, ta vás teda dovedla k tomu studiu přímo na Srí Lance? Jo, já jsem shodou okolností v období, kdy jsem se rozešel se svojí první ženou a byl jsem tak jako volnej a bez jakýchkoliv závazků, tak přišlo pozvání právě od Mirka Freeby, který se mezi tím stal buddhistickým mnichem, žil na Srí Lance, ať přijedu. A já jsem v té době byl v Americe, na Floridě, USA a on mě řekl, ať to vemu ještě dál na západ, když budu chtít a stavím se na Srí Lance, tak to bylo pozvání, které se neodmítá, takže jsem skončil jako mnich. A co vám to vám jako psychologovi vlastně dalo, to mnišství? No, řekl bych všechno, jo. Vlastně já jsem, že jo, psycholog, mám doktorát z psychologie a mám taky několik psychoterapeutických výcviků. To samotné studium psychologie, kdybych měl nějak jako shrnout, co mi dalo, tak možná 5% z toho studia využívám v praxi. Možná dalších 30% mi dali psychoterapeutické výcviky a zbytek, víc než půlku, jsem načerpal z té meditační praxe. To je něco naprosto zásadního, co mě ovlivnilo. Ovlivnilo to mojí práci psychologickou, terapeutickou, ale ovlivnilo to i můj osobní život naprosto zásadně. To znamená, že ta naše západní psychologie není tak hluboká jako buddhismus, nebo ta buddhistická psychologie?
No, západní psychologie, mluvit o ní obecně je obtížný, protože psychologie multiparadigmatická věda, v rámci té západní psychologie existuje celá řada jakoby přístupů, proudů. Navíc jedna věc je psychologie, druhá věc je psychoterapie. Jo, možná se bavme spíš o psychoterapii než o psychologii. Tam jsou samozřejmě směry, jako mluvili jsme spolu před chvílí o Karlu Gustavu Jungovi, tak ten šel poměrně hodně do hloubky, tam je možná, by se dalo nějaké srovnání třeba s tou buddhistickou psychologií udělat. Jsou přístupy samozřejmě daleko povrchnější, nějaká kognitivně behaviorální tradice je relativně v tomhle na povrchu. A ta ale reprezentuje mainstream a vlastně většinový pohled. Takže jsou sice výjimky i v té západní psychologii, ale jsou to spíš výjimky než ten hlavní proud. Tak pokud bychom se vrátili k tomu buddhismu, tak buddhismus si dává za cíl zničit lidské ego. Mě by zajímalo, co je to vlastně lidské ego. Já nejdřív zkusím skorigovat trošku tu vaši formulaci, protože z pohledu buddhova učení, když se člověk věnuje nějaký meditační praxi a poznává svoji mysl a tělo a jak to funguje, tak začne vidět čím dál jasněji, že to, co si představujeme, že je nějaké naše trvalé já, že tam nic takového není, že to vlastně neexistuje a že představa o tom, že nějaké já, nějaké ego, jakoby trvalé máme, je omyl, je iluze. Jo? A tím pádem nedá se říct, že by buddhismus toho něco ničil. Jo? On jenom jako prokoukne, že to tady vlastně nikdy nebylo. Takže to je jedna věc. A ta druhá otázka byla... Co to je vlastně to lidské ego? Kdybychom si třeba představili to, že většina lidí si představuje, že jejich osobnost je složená z nějakých permanentně stejných vlastností a tak dále, tak dokázal byste na to nějak jako... Jasně. Ono je to s tím egem zamotané, protože ať už v západní psychologii, anebo i v různých těch duchovních disciplínách každý to pojetí chápe vlastně to ego nebo já trošku jinak. Pojďme si to teda vyjasnit. Můžeme začít právě tím, že z pohledu Buddhova učení a z pohledu člověka, který medituje řadu let, tak můžu říct, že žádné trvalé, neměné já rozhodně neexistuje. To je každopádně náš koncept, naše představa. Ta naše mysl, naše vědomí existuje, ale je velmi proměnlivý, dynamický. Můžeme si ho představit jako řeku, která plyne, neustále se mění a není tam nikde nic, co by mělo nějakou trvalou podstatu. Dobře. A pokud my v sobě nemáme to trvalé já, tak chápu to správně, že ten buddhismus nám pomůže k tomu odhalit to, že nic takového v nás neexistuje. A pokud nic takového v nás neexistuje, tak co v nás existuje? Mně ta otázka nějak nedává smysl, se přiznám. Jasně. Pokud já vlastně spoléhám na ty svoje různé jako charakteristické rysy, že jsem to já, a pokud začnu uplatňovat tu meditační praxi, tak co vlastně se skrývá za tím? Na co přijdu, co vyzkoumám? Jasně, už trochu chápu. Když hledáte nějakou pevnou půdu pod nohama, jo, co se teda vlastně můžete opřít, na co se můžete spolehnout, tak jedna z věcí, kterou taky ta meditace člověku umožní vypozorovat, je vlastně, to nazvu trošku složitě, ale vysvětlím to, eticko-psychologická determinace prožívání. My začneme vidět díky meditaci, že určitý druh našeho konání má nějaký důsledky, které, dejme tomu, že jsou nepříznivý pro nás a takový patologický, zhoubný. A zase jiný druh konání našeho má důsledky blahodárný, který vedou ke spokojenosti, šťastnému a spokojenému životu. A na to se dá spolehnout, protože to funguje jako zákon, tak jako ve fyzice je gravitace, tak stejně tak v té mysli existují tyhle zákony. Takže celá ta cesta meditační
někdy je popisovaná jako cesta čištění, že my vlastně tu mysl, to naše vědomí postupně zbavujeme všech těch v uvozovkách nečistot, který, když si jich nevšímáme, anebo když je dokonce nějak podporujeme, rozvíjíme, tak vedou k tomu, že potom trpíme, a když je nerozvíjíme a místo toho udržujeme tu mysl čistou, což znamená mimo jiný vlastně jako velmi eticky čistou, tak potom to, ty důsledky jsou, že jsme spokojení a v pohodě. Vlastně tak trošku jste mi nahrál na další moji otázku. Já se setkávám často s názorem, že lidské ego jsou ty negativní emoce v nás. To znamená, pokud my si představíme to lidské ego jako negativní mínusovou formu, existuje i nějaká třeba nějaké traumatické zážitky v dětství, které my máme, ale které nás můžou zdánlivě pozitivně vlastně jako motivovat v tom životě ku příkladu k tomu, aby jsem se stal tím nejlepším fotbalovým hráčem nebo tím nejslavnějším zpěvákem na světě. Jak to ego funguje? Umí vlastně se pohybovat v mínusové i v plusové jako motivační formě? Já bych jako úvodem asi řekl to, že v kultuře, kde žijeme, to znamená v České republice, případně v celé té západní civilizaci, západní Evropa, Amerika, my vlastně vstupujeme do toho dospělého života, dalo by se říct, docela poškození, pošramocení, a ta naše psychika je vlastně nezdravá. A záleží potom samozřejmě na každém jednotlivci, jak se s tím výchozím stavem v dospělosti vypořádává, ale to, jak jsme vychováváni až na vzácné výjimky, znamená, že jsme vlastně frustrovaní v těch nejzákladnějších potřebách a máme vlastně úplně běžně, mluvím o většině populace, jo, vštípený, říká se tomu jádrový přesvědčení. Z pohledu Buddhova učení jádrový přesvědčení, že existuje já, je něco, co vede ke trápení. Ale my to máme ještě vylepšený, že my nejenom, že si myslíme, že existuje nějaké naše trvalé já, ale my si dokonce myslíme, že to naše konkrétní já, to moje já, že je nedostatečné, méně cenné. Jo, takže ještě jsme si to vylepšili, že nejenom, že si myslíme, že je tam něco trvalého, ale myslíme si, že tam je něco, co je trvalé, špatné a nedostatečné. Takže to je běžný výchozí stav. Tohleto přesvědčení, implicitní, ale jako hluboce zakořeněné, souvisí potom s pocity právě méněcennosti, nedostatečnosti, s pocity osamělosti, izolace a případně strachu, s odmítnutí a zavržení těmi druhými. To jsou všechno věci, které západní člověk, 99% lidí, když je vám 20, tak jste plný těchto přesvědčení a těchto pocitů. Takže ať už potom člověk se pouští na nějakou duchovní cestu, začne meditovat nebo případně vyhledá psychoterapii, tak na tohle naráží a vlastně se nejprve jakoby škrábe z hlubokého mínusu toho ega. Zjednodušeně bychom si mohli říct, že to jádrové přesvědčení, že jsem nedostatečný a špatný a zkažený a zavržení hodný a nehodný lásky, se mění nejprve na ujištění se, že jsem OK, že jsem v pořádku, že to, jaký jsem, že to stačí a že to vlastně jsem hoden lásky. A teprve později se může člověk propracovat k tomu, že zjistí, že vlastně žádné to já tady ani není, že tady není nikdo, kdo by mohl být takhle hodnocen a vnímán. Možná je dobře, že jsem narazil tady na ten vývoj, protože jsou samozřejmě lidi, kteří z té nedostatečnosti rovnou se vrhají do té prázdnoty, ale to má svoje úskalí, protože to nebudu možná říkat ego, ale některé ty věci, které s tím zdravě fungujícím osobností jsou spojené, tak my potřebujeme pro ten každodenní život. Ani sebe hlubší a
jako transpersonální nějaký poznání neznamená, že potom nemusíme platit účty nebo vycházet s lidmi ve vztazích. Všechny tyhle dovednosti pro ten každodenní život potřebujeme, ať už naše mystické poznání a vědomí je jakékoliv. Mm-hmm. Takže kdybych to vlastně přerámoval, tak se dá říct, že my přicházíme na svět s nějakým jako pocitem nedostatečnosti, s nějakým třeba jako dluhem, který my musíme vlastně jako sami sobě zaplatit a teprve potom můžeme mít tu nadstavbu, která vede do toho rozpuštění se v tom transcendentálním vědomí. Já bych neřekl, že takhle přicházíme na svět, ale my, když přicházíme na svět, tak my to já nejdříve vůbec nemáme. To malé dítě nemá ten koncept. Já ten vzniká někde mezi rokem a půl, dvěma lety vzniká vůbec představa, že existuje nějaké já. To dítě začne chápat, že maminka je někdo jiný než jsem já, teprve kolem toho druhého roku plus minus. A, no ale právě v tom věku už díky vlivům ale výchovy, ne že by to bylo něco vrozeného, i když možná ta dispozice k tomu jako vnímat sebe jako já, ta tam asi bude už jako inherentně daná někde v tom našem genomu, ale vnímat se jako méně ceně, to myslím, že je specialita západní kultury, vzhledem k tomu, jak vychováváme malé děti, jak se k ním chováme a tak dále. Takže tohle vznikne velice brzo v raném dětství v těch prvních letech života. No a někde kolem 20. roku, kdy s přimhouřeným okem můžeme považovat lidi za relativně dospělí nebo mladý dospělí lidi, tak tam už ale je ten potenciál, že navzdory té výchově, navzdory tomuhle zranění, jo, je možné s tím začít pracovat a nějak se teda vyvíjet. Ať už k tomu zdravě fungujícímu já, anebo dokonce až k tomu ne já. A vy možná vašim klientům nabízíte techniku mindfulness. Dokázal byste mi nějak nastínit vlastně, co mindfulness je? No, dobře, tak začněme nějak jednoduše. Většinou definuju mindfulness jako nějakou schopnost uvědomovat si procesy, které se odehrávají v nás, v našem těle, v naší mysli, v přítomném okamžiku a uvědomovat si ty procesy s postojem, který je akceptuje tak, jak jsou. Jo, to znamená, akceptace je protipol jakéhokoliv odporu anebo ulpívání, jo, když se snažíme něco si tak jako udržet. Takže akceptace znamená se na to dívat bez odporu, bez ulpívání, jenom vlastně rozeznávat, co se děje. Dobře, a já bych teď, kdybych já k vám přišel jako klient a měl bych nějaký nedostatečný pocit sám sebe, jak s tímto pocitem mám pracovat? Nemám ho tedy rozhodně popírat, ten pocit, mám si ho přiznat a potom je tam ta akceptace a to vede k tomu, že ten pocit se vlastně jako rozpustí, nebo jak byste mi poradil? No, v praxi to bývá trošku složitější. Teoreticky za velmi speciálních podmínek by tohle klidně mohlo tak zafungovat, jak jste asi jakoby nastínil. Ale ta běžná praxe je trošku jiná. Když se, no to chvíli trvá, protože sice sem tam někdo přijde s tím už vědomím, že má vlastně pocity nedostatečnosti většina klientů, ale začíná někde jinde, přichází třeba s tím, že mají úzkosti nebo nějaký neovladatelný výbuchy hněvu a tak dále. Takže chvilku trvá, než se dostaneme k tomu, že všechny tyhle věci vychází z toho pocitu méněcenosti. Když jsme u něj, no tak tam většinou v té psychoterapii se vracíme do dětství právě, začínáme společně s klientem pátrat, kde se to v člověku vzalo, odkud vlastně tyhle pocity zná ze své historie, co nejvzdálenější, co jeho paměť jak si šahá. Tam většinou narazíme právě na vzpomínky rané z nějak z rodiči, kde ty rodiče se chovali tak, že v tom dítěti vlastně vznikal tenhle ten pocit. No a teoreticky to vědomí, uvědomění si by vlastně mohlo léčit samo o sobě, ale praxe je taková, že ti klienti tam mají takovou jakoby slepou skvrnu, že oni to sice třeba vidí, někdy se k tomu doberou třeba i sami, anebo teda s nějakou dopomocí, ale oni neví, jaký má být ten postoj,
ten jiný, než který mají, protože když mluvíme o pocitech nedostatečnosti, méněcenosti, tak to znamená, že je tam nějaký vědomí u toho klienta, který odsuzuje sebe sama, anebo nějaký prožitky, pocity, myšlenky a různý další fenomény, který ten člověk prožívá. A tenhle ten postoj musí být právě nahrazen tou akceptací, tím přijetím, jo, případně nějakým soucitem, láskou k sobě a tak dále. A protože ty klienti tohle ale nikdy nezažili, nebo to nezažili v tom raném dětství, kdy to nejvíc potřebovali, tak tam já většinou jim v tom musím poměrně výrazně pomoct, abych jim zprostředkoval to přijetí, aby oni to prožili, aby to pocítili, aby poznali, jaký to je, když je někdo akceptuje a takové, jaký jsou, s tím vším, co prožívají a co cítí a tak dále. Jakmile to zažijou aspoň jednou, tak se dá říct, že můžeme to považovat za takovou korektivní zkušenost, že v tom mozku nebo v té mysli vlastně ten mozek objeví tu možnost, kterou prostě neviděl, neznal, protože nikdy nezažil. A začne ten postoj být jakoby dostupnější takovým způsobem, aby si ten klient ten postoj mohl mít sám vůči sobě, anebo vůči, přesněji řečeno, svým právě v různým prožitkům, pocitům, myšlenkám, stavům mysli a tak dále. To je fáze, kterou považuji za důležitou, aby člověk prošel, a teprve potom, když dokáže mít postoj k těm svým prožitkům takovýhle, tak potom může se dostat ještě o něco dál a uvědomit si, že vlastně to, že si myslíme, že máme nějaké trvalé neměnné vlastnosti, že je to domněnka, která nemá žádnou oporu ve skutečnosti a v nějaké reálné zkušenosti, že můžete pak vidět jenom tu řeku, neustálý proud změn. A je to vlastně velká úleva potom, jo, zjistit, že tam není žádná identita trvalá. A jenom se zamýšlím nad tím, když někdo s takovýma pocitama, aniž by prošel s vámi tou psychoterapií, začne meditovat. Jak to s ním vlastně pracuje? To je dobrá otázka. To je dobrá otázka, kterou já si vlastně pokládám docela často, protože sám jsem vlastně sbíral oba druhy zkušeností. Na jedné straně jsem meditoval, léta jsem jezdil na různé retreaty u nás i v Ázii, pohyboval jsem se a pohybuju do dneška mezi lidmi, kteří se věnují intenzivní meditaci, meditují 2-3 měsíce každý rok, 18 hodin denně a tak dále. Tyhle lidi potkávám běžně. Mám přátele, kteří se stali buddhistickými mnichy a pobývají v Ázii 12-15 let non-stop, jo, a věnují se meditaci jako my práci, jako full time a tak dále. A upřímně řečeno, nemám na ní úplně jasnou odpověď, protože vidím na různých jednotlivcích jako různý zádrhle, různý vývoj. Vidím, a to jsem rád, že můžu říct takhle veřejně do videa, vidím spoustu lidí, kteří ta meditace k tomu, k té laskavosti a soucitu a k té akceptaci sebe nebo všech těch pocitů, který v sobě máme, myšlenek a dalších fenomenů, vlastně nedovedla. A mě osobně to dovedlo k tomu, že tady, dospěl jsem k závěru, že tady na západě potřebujeme nějakou kombinaci, buď teda kombinaci meditace a psychoterapie, což je mi asi nejbližší vzhledem k tomu, co dělám, anebo teda potřebujeme nějaký další podpůrný prostředky, který by tak jako nahradili tu psychoterapii, který nám zprostředkují právě ten soucit, lásku, akceptaci, protože to prostě nám chybí. A myslím si, a my jsme o tom mluvili ještě, než jsme začali tenhle rozhovor na kameru, že v některých těch zemích, kde je ten teravadový buddhismus doma, to znamená Sri Lanka, Barma, Thajsko, oni tam tenhle problém s tím, s tou méněcenností, oni prostě nemají. Oni se tím nepotřebují zabývat, nepotřebují rozvíjet nějak extra soucit, protože oni ho prostě mají. Oni ho mají vzhledem k tomu, že prochází úplně jinou výchovou. To jejich já v uvozovkách funguje velmi zdravě.
oni k sobě mají velmi laskavý postoj automaticky, takže můžou se soustředit na ten vhled v té meditaci, na opravdu to rozvíjení té všímavosti jako čisté, v čisté formě. Zatímco my, když se chceme jít v těchto těch stopách, tak velice brzo se někde zasekneme, protože se nemáme možnost vlastně chytit toho soucitu a musíme pak použít nějakou další metodu, která nám v tomhle směru ještě pomůže. A ta všímavost, o které vy hovoříte, tak je to všímavost sama k sobě, tedy k procesům, které se dějou ve mně. Je to správně? Ano. Jo. Jo, to slovo v češtině asi svádí k tomu, že si všímáme věcí okolo, jo, že si všimnu, že máte hezkou košili nebo tak. Děkuju. Ale... všímavost jako mindfulness nebo v pálí jazyce sati se nazývá samá sati. Myslím, že se týká především všech těch procesů, které se odehrávají v nás. Možná jste tady popsal takový jako, myslím si, zásadní fenomén. Není ta naše západní společnost právě jako fokusovaná směrem ven, tedy externě, že všechny ty věci vlastně si překládá tak, že si všímám to, že hezké počasí, že sedíme na louce, že máte příjemný hlas, cokoliv, ale vlastně ty východní, ten východní paradigma, pokud to tak nazvu, tak je spíš jako fokusovaný dovnitř, na sebe? Jo, myslím, že na tom určitě něco je. Já když jsem žil v těchto těch zemích, hlavně teda na Srí Lance, delší dobu a pobýval jsem v těch vesničkách, kde ještě do nějaké míry přetrvává ten duch té jejich kultury. Samozřejmě se to mění, protože oni jako vzhlíží k tomu západu a za pár desetiletí tam budou fungovat úplně stejný pravidla jako u nás asi, ale zatím se tam dají ještě najít místa, kde žijou tak jako tradičně. No tak jasně, oni žijou skromně, tam v těch tropech člověk toho k životu nepotřebuje tolik, nemusí mít například tak nákladný dům, protože v tom teple stačí jako jednoduchý přístřeší, který se dá pořídit za méně peněz. A vzhledem k tomu, že mají jakoby z našeho pohledu spoustu volného času, že nepracují tak, jako je zvykem tady, že otec od rodiny tráví v práci 12 hodin, tak tam to takhle není a mají víc času si právě všímat, mají víc času být v té přítomnosti a asi to tak vždycky bylo a to nemluvím o tom, že tam je samozřejmě kultura, kde jsou mniši, kteří se tomu věnují úplně naplno a ty běžní obyvatelé jsou zvyklí s těmi mnichy být v kontaktu, poslouchají jejich přednášky, kladou jim různé otázky, řeší s nimi právě ten svůj každodenní život. Takže každopádně ta kultura dává mnohem víc příležitostí a impulzu k tomu dívat se do sebe dovnitř. A je tak i nasměrovaná, že jako kdyby jasně ukazuje těm lidem, už od malička jsou v tom vychováváni, že to štěstí je potřeba najít někde vevnitř, že když si pořídím Audi a dům s bazénem, že to žádná záruka skutečného štěstí není. Protože je to vlastně všechno pomíjivé. Je to tak. I to auto je v podstatě fyzicky pomíjivé, protože za čas prostě vyřadí se ze služby. Je to tak. A teď mě by zajímala další taková myšlenka, která mě napadla. Když se dva Evropani hádají, tak se osočujou a říkají si, ty za to můžeš, ty si mě k tomu dotlačil, ty si na mě zaútočil a tak dále. Jak vypadá taková hádka vlastně u těch vlastně východních společností? Je to tak, že oni hledají doopravdy ty chyby v sobě? To je trošku složitější, než se zdá na první pohled. Nebo já to možná přerámuju, pardon, proč vlastně osočujeme sami sebe navzájem, místo toho, aby jsme se podívali dovnitř? Víte, mě trošku se to teďka ve mně pere, protože mluvit v tomhle kontextu o nějaké kultuře, jak je to na východě nebo na západě, tam se mi zdá, že to by bylo až příliš jednodušující. Můžeme se bavit o tom, jak se na konflikt dívá člověk, který teda využívá všímavost, ať už je to buddhistický mnich, anebo třeba i západní zájemce o tuhle oblast. S tou zodpovědností
to je jedna z oblastí, která taky se vyjasní, jo, protože všímavost nám umožňuje jasně vidět, že pocity, které máme, jak vznikají, a umožňuje nám vidět, že velkou roli v tom hraje naše vlastní mysl, jo, že to, že vy jako další osoba mě můžete říct nějakou větu, třeba nějakou kritiku, nebo tak, to je jedna věc, ale druhá věc je, co se potom odehraje v mojí hlavě, jo, jak já si to zinterpretuju, když mi vytknete něco, že třeba mluvím moc potichu, tak to, jestli já si tam přidám nějakou svoji představu, že teda mi tím vlastně říkáte, že nejsem dost dobrý a že jsem úplně k ničemu a začnu se tak cítit, jo, to už není něco, za co byste vy byl zodpovědný, to se prostě odehraje tady. Když tohle díky všímavosti člověk začne vidět, tak taky najde cestu z toho ven, to znamená, že můžeme pracovat s tím svým prožíváním tak, že je, já váhám, jestli říct, nezávislé nebo velmi málo závislé na těch vnějších faktorech, jo, že ať už mi potom řeknete cokoliv, tak já mám tu možnost pracovat s tou informací tak, aby mi nebylo zas tak zlé. A za to, jak to prožívám vnitřně, tedy jenom abych to nějak spojil, může lidské ego? To nejenom, ale lidské ego, nebo ego, řekněme ta představa o tom, že máme nějaké trvalé já, ta ano, ta se podílí na právě vzniku těch nejbolavějších pocitů, které vůbec máme v repertoáru. Jo, protože myslím, že už jsem to zmínil, že ten pocit nedostatečnosti, osamělosti, anebo takové existenciální hrůzy spojené s nějakým strachem ze zavržení. Všechny tyhle pocity, někdy se jim říká souhrně core pain, čili niterná základní, niterná bolest, jádrová bolest, tak všechny tyhle pocity jsou odvozené od té představy, že existuje nějaké trvalé já. Pokud jsem prokoukl, že nic takového není a můžu se tomu tak maximálně usmát té představě, tak vlastně tyhle pocity přestanou vznikat. A ty ostatní, které se můžou odehrávat, můžou být některé nepříjemné, ale zdaleka nejsou tak bolestivé, jako právě tyhle. Také hovoříte často o soucitu. Soucit, tak jak třeba ho vnímám teď já, aniž byste mi řekl, co to vlastně je, tak ho vnímám, že to je soucit s druhou osobou. Může se ten soucit ale vlastně jako uplatnit stejně tak jako pro mě, že já budu mít soucit s těma svýma prožitkama? Ano, jasně. Jakoby já se trošku usmívám, protože právě pro člověka, který má rozvinutou nějak všímavost a prokoukl to já, to rozdělení, že jako soucit k vám nebo soucit ke mně, je samo o sobě, jo, vychází právě z toho dělení. Jo, to porozumění tomu nejá nás vnímá jako jeden celek, jo, že vlastně tenhle ten rozhovor se na něm podílíme oba. Vy dáváte otázky, já na ně odpovídám. Kdyby nebyl někdo, kdo by se ptal, tak já bych nemohl odpovídat. Jo, kdybych neměl žádný klienty, nebyl bych psychologem. Kdyby krásná žena neměla aspoň jednoho obdivovatele, tak byla by ještě vůbec krásná. Jo, ta její krása je daná tím, že ji někdo tak vidí. Jo. Takže tahle ta vzájemná podmíněnost, to je jedna z věcí, kterou právě ta mindfulness ukazuje. Potom rozdělovat soucit jakože dovnitř, to vůbec mi nejde, jo? Že když budu mít soucit s něčím, s nějakým trápením, které mi třeba budete vyprávět z vašeho života, tak já si nejsem jistý, jestli je to soucit s někým jiným, než jako s tou jednotou, která tady je. Jo? Já vnímám ty ostatní lidi, že jsme jeden celek. Jo? Takže když mám soucit
s vámi, tak mám zároveň tím soucit se sebou. A když mám soucit se sebou, tak mám tím soucit i s těmi druhými. Jo, tohle je, dejme tomu, relativní. A další velký buddhistický termín je osvícení. Jak vy jako psycholog vlastně vnímáte osvícení? Nebo co to pro vás znamená? To je samozřejmě dobrá otázka, jak na ní jednoduše odpovědět. Já začnu s tou všímavostí. Když člověk začne rozvíjet schopnost všímavosti, tak si uvědomuje všechny ty procesy, všechny myšlenky, pocity, stavy mysli a další fenomény, které v tom našem vědomí se objevují. Postupně zmapujete celý matrix toho, z čeho se naše vědomí skládá. Vždycky mě to připomínalo chemii nějakou, když vidíte svět, tak je to velká mnohost těch věcí tady okolo, ale okem chemika se to najednou rozloží na nějakou omezenou tabulku prvků, jo, ze kterých se všechno skládá. Tak takhle podobně je to i s tou všímavostí, že když se začneme všímat, tak se vlastně všechno, co prožíváme, rozloží na nějaké atomy, které začneme rozeznávat, začneme chápat, jak z nich vznikají různé molekuly a různé vzorce, které vytváří ten svět, který považujeme za realitu. No a osvícení, jak to říct, osvícení znamená vykouknout z toho matrixu na chvíli ven, uvidět něco, co je za tím vším a mimo to všechno a zároveň tam najít hluboký klid. Takže je to vlastně jako chemik, když pozná celou chemickou strukturu, tak je to v podstatě takový jako osvícení. On vidí vlastně... To ještě není. Když vidíte tu strukturu ještě a pořád jste v ní, tak to ještě můžete vidět všechny elementy, ale ne, to osvícení tam není. To se objeví až v momentě, kdy vidíte, že všechny ty atomy, ze kterých se to naše vědomí skládá, mají něco společného, že jsou právě pomíjiví, že tam nikde není nic pevného, trvalého, žádný já, a že jsou taky takový právě jako neuspokojivý ty atomy, právě tím, že se furt rozpadají, nic tam nevydrží, tak je to všechno takový trochu na prd. A když tohle začnete vidět, tak potom vznikne, říká se tomu, touha po osvobození, touha potom na chvíli se z toho nějak vymanit, nějak uniknout tady tomu kolotoči, jo, tomu samsáře se tomu říká, tak jak se z té samsáry dostat. A když pak uzrají nějaké podmínky v té mysli, tak se to může stát, že z té samsáry člověk jako vykoukne. A pokud se to stane, tak to potom má trvalé, nevratné dopady na život a na, dalo by se říct, osobnost toho člověka. Jo, ale tam jsou ještě nějaké další úrovně toho poznání, té absolutní skutečnosti. A když člověk dosáhne toho osvícení, vlastně vyjde, vymaní se z toho kola samsarického, tak ta jeho osobnost, jak vlastně bude vypadat? Nebo jaký to bude vlastně člověk? Jak bychom se takového člověka mohli představit? No, v té teravádové tradici je popisováno, tak celkem jsou tam 4 úrovně toho osvícení. Jo. Při tom prvním vykouknutí z té samsáry ještě ty dopady nejsou tak radikální, ale rozhodně tam právě se přinejmenším utlumí nebo nějakým způsobem posune to chápání sebe sama, jo, toho já. To ego ještě úplně sice nezmizí, ale jako je takový zrelativizovaný, člověk už to bere míň vážně, jo, a tak dále. A to se projeví v tom každodenním životě. U těch vyšších stupňů ty dopady jsou ještě radikálnější. Postupně mizí všechny ty nečistoty, jak jsem zmiňoval, když to zjednodušíme, tak chtivost a nenávist
se postupně vytrácí, mizí z toho prožívání. Jo, a s tím, jak mizí ta chtivost, ta snaha si něco udržet, to ulpívání, anebo i ten odpor k čemukoliv, no tak mizí postupně i ty nejmenší trápení. Ten člověk vlastně prožívá všechno s relativním klidem a spokojeností. Ale na druhou stranu taková ta osobnost, to, že se, která dělá tu jedinečnou bytost, jo, ta tam vlastně může zůstat a řada těch rysů takových, jako, který nemají, nejsou nějak významný z hlediska etiky, tak tam zůstávají, takže není to tak, jak si někdy představují laici, že všichni ty osvícení bytosti, že by byly vlastně stejný, jo. Oni jsou pořád, jsou odlišní, každý má trošku jako jedinečnou povahu, ale jsou stejný v té etičnosti, v té čistotě. A předpokládám, že tam ani neodpadá jako zájem o ten fyzický svět. Možná by se mohlo zdát, že když dosáhnete nějakého stupně jako osvícení, že vlastně vás ten svět už nezajímá. Jo, to jsou dobrý, ale velice záludný otázky, které diskutovali celý staletí, jo, mniši různých tradic a každý na to měl trošku jiný postoj. Jsou to takové tradiční otázky, které jsou zdrojem odlišností v těch jednotlivých jako podobách toho Buddhova učení. Obávám se, že můj dojem zatím je ten, že je obojí možné, že někdo vlastně ztrácí ten zájem, zdá se mi, o tenhle svět a tak se postupně jako vytrácí a nemá ani ten záměr se sem třeba vracet v nějakých příštích zrozeních. A zároveň se zdá, že existují bytosti, které to poznání je dovede k tomu rozhodnutí se angažovat v tom světě, snažit se ho nějak zlepšit, přinášet sem právě hodně ten soucit a lásku a třeba i se sem vracet dobrovolně do té samsáry. Zřejmě jsou obě tyhle možnosti. A myslíte si, že tohle to vlastně, tahle cesta životní nebo ten vývoj skrz možná několik životů, že je to jediná jako správná cesta, jak dosáhnout vlastně jako nějakého jako naplnění. Teď myslím třeba jako nejen toho fyzického, myslím toho jako duševního a duchovního. Já jsem trošku opatrný mluvit o jakýkoliv jedný správný jediný cestě. Teď spíš myslím jako archetypálně prokouknout to, že neexistuju vlastně, nebo že neexistuje ta moje osobnost, to ne já, to já. Moje zkušenosti mi ukazují, že různý lidi mají různý poznání, ke kterému dospívají jakoby různými cestami a někdy překvapivě někdo třeba ty věci, o kterých mluvíme, já jsem k ním dospěl v průběhu meditací a psychoterapií a podobně, někdo tohle poznání má a dospěl k němu, když choval ovce někde za chalupou. Jo? Na druhou stranu stejně tak je spousta buddhistických mnichů, kteří meditují 30 let každý den a to poznání třeba vůbec nemají. Jo? Takže je to složitější. Jsou asi různé cesty, jak člověk může dospět k poznání. Buddhovo učení je pravda v něčem specifický. Trochu se liší od spousty dalších cest, které mají v jejich centru je splynutí s Bohem jako s nějakou bytostí a tak dál. Tam v tom buddhismu je to chápáno trošku jinak, ale křesťanští mystici, jako byl Jan od Kříže, Ignác Loyoli, Terezie z Avily a mnozí další, majstr Eckhart, vlastně byli trošku jinou cestou, dospívali k podobným poznáním a k podobným jako posunům ve svých životech, jako o kterých mluvíme třeba v rámci Buddhova učení. Takže netroufl bych si říct, že je jedna cesta. Já mám rád třeba Carlose Castanedu, jeho knížky Učení Dona Juana. Myslím, že tam je třeba velká spousta podobností s Buddhovým učením a přitom je to jiná tradice.
tradice indiánská, která používá peyot a další halucinogenní rostliny, ale dospívá člověk na téhle cestě k podobným poznatkům, takže myslím, že je více cest. Mm-hmm. A ze své praxe, dalo by se říct, tak jak vy to vidíte, zajímá mě tedy váš pohled, myslíte si, že ta mysl je jako tvořena z nějakých jako archetypálních vzorců, které jsou vždycky stejné? To by se asi dalo říct, že ano. Ta mysl má, jo, můžeme mluvit o archetypech, různých vzorcích, různých, vy jste mluvil o parámitách, různých cnostech, anebo naopak různých necnostech, jo, který v té mysli jsou. To myslím, že v tomhle se nelišíme. V tomhle myslím, že ať už je člověk se narodí jako Indián v Peru, nebo Běloch v Evropě, nebo Ind někde ve Varanasi, tak v té mysli to složení těch atomů, s čím vlastně jsme konfrontováni, to je stejné. Dobře. A co pro vás vlastně znamená jako meditace, nebo je pro vás meditace každodenní záležitostí pro vás osobně? Meditujete tedy? V tuhle chvíli takhle, pro diváky, kteří třeba o meditaci ještě toho tolik neví a možná narážejí teďka na tu mindfulness vlnu, tam bych zdůraznil to, že je fajn a považuji to za zásadní zkušenost aspoň párkrát za život věnovat meditaci intenzivní několik týdnů. Jo? Že je velký rozdíl, jestli člověk medituje půl hodiny, hodinu denně nebo třeba i 2 hodiny denně, a je velký rozdíl, když se rozhodne meditovat měsíc a stává ve 4 ráno a končí meditaci v 11:30 večer. Jo? V té mysli se odehraje něco jiného. Můj učitel to přirovnával k tomu, jako kdybyste chtěl uvařit polívku a vařil ji vždycky tak, že byste to na 5 vteřin zapnul ten sporák a pak to po 5 vteřinách vypnul. Takhle byste tu polívku nikdy neuvařil. Musíte ji zapnout a nechat ji bublat třeba 4 hodiny a pak se nějak uvaří a něco se tam změní v té zelenině, v té polívce nebo v tom mase. Nějaká změna se tam odehraje. Podobně je to v té meditaci. Čili jako na jedné straně doporučuji všem zájemcům, ať se nespokojí jenom s tím, že meditují půl hodiny denně, ale ať si vyčlení ve svém životě aspoň 4 nebo lépe 6 nebo týdnů na nějakou intenzivní meditační praxi. Jiná věc je, že meditace je prostředek, ale nikoliv cíl. Jo? Takže je to prostředek, který slouží k tomu vhledu. Když meditaci, anebo třeba i při jiné praxi, něco prokouknete, nabídete vhled, tak ten vhled vám zůstane, už vám ho nikdo nesebere. Mm-hmm. A když ten vhled máte, tak nemusíte znovu a znovu meditovat, protože ten vhled vás provází všude. Mm-hmm. A jako kdyby Buddha to přirovnával k loďce, když chcete se dostat na druhý břeh, potřebujete loďku, to je jako by ta meditace, ale když už jste na druhém břehu, tak můžete tu loďku klidně pustit po proudu a už ji nepotřebujete. Dneska já neřekl bych, že medituju v každém okamžiku, ale během dne mám milion, doslova milion příležitostí si všímat toho, co probíhá v mé mysli, při práci s klienty, ale i v osobním každodenním životě. Neustále rozvíjím všímavost, neustále studuju, co se ve mně odehrává a neustále se učím a objevuju, i když zrovna u toho nesedím na polštářku nehnutě. Jo, takže v tuhle chvíli je mi bližší tenhle druh praxe, speciálně v nějakých náročných situacích, jo, když ten život přinese nějaké výzvy a něco složitějšího člověk zpracovává, tak to jsou přesně ty okamžiky, kde nejvíc jakoby rozvíjím všímavost. A setkal jste se s tím, nebo neskoumal jste třeba jako z neurologického hlediska, co se děje při té všímavosti v mozku? Zajímá mě to, nejsem neurovědec a nedělám výzkum v téhle oblasti, ale jsem čtenářem těchto studií, velice s velkým zájmem to sleduju. Zase
můžu čtenáře potenciální nasměrovat v tom smyslu, že existuje řada studií neurobiologických, které sledují procesy v mozku u těch lidí, kteří věnují meditaci půl hodiny denně a absolvují nějaké ty 8-týdenní programy a tak dále, ale mnohem zajímavější mě přijdou studie, které vlastně studují pokročilé meditující, kde je tam třeba 20 mnichů s 30-letou meditační praxí, kteří, dejme tomu, že vstupují do té nirvány během meditace, jo, jejich vědomí se mění do té míry, že se vymaňují z těch samsáry. A i takové studie existují, které popisují, co se děje v jejich mozku. Doporučuji si je přečíst. A co se děje v jejich mozku teda? To bych musel nahlídnout, abych dovedl vám přesně ocitovat, nevím z paměti všechny ty části, ale zjednodušeně řečeno, například existuje část mozku, která se jí říká defaultní síť, ona se právě rozděluje ještě na nějaké další, jako podrobněji by se dalo popsat ty struktury mozkové, které tvoří tuhle tu síť, ale zjednodušeně řečeno, při pokročilé meditaci tahle ta defaultní síť, která právě reprezentuje to naše já, tu naši představu o já, když je tahle síť aktivní, tak to znamená, že si myslíme něco o sobě v tu chvíli. Tak například tahle síť je u těch pokročilých meditujících neaktivní v průběhu meditace, neprobíhají tam žádné nervové vzruchy. Ale mluvím teda o pokročilých meditujících. Ale je zajímavé právě i v tom mozku díky nejnovějším technologiím a poznání mozku, které se v uplynulých 20 letech jako nesmírně rozvinulo, tak už se to dá i takhle v tom mozku krásně vidět, jo, co se při všímání si a meditování jako děje. A pokud se teď kouká na toto video někdo, kdo má zájem začít meditovat a z našeho rozhovoru se dozvěděl, ale že by nejdřív měl tedy navštívit nějakou, nebo co byste mu doporučili? Já to nebudu předvíhat, tu odpověď, tak. Tak začít se dá jakkoliv. Každý krok na začátek je dobrý. Dneska těch zdrojů, jak se inspirovat, je spousta, ať už si ten člověk pořídí nějakou knížku, nebo si vygooglí nějaký video nebo nějaký jiný návod na meditaci, může si to vyzkoušet pro začátek, ale pokud ho to zaujme opravdu a chce se té praxi věnovat víc do hloubky, tak určitě doporučuji vyhledat nějakého kompetentního meditačního učitele. Na tom začátku obzvlášť je to dost zásadní, protože neumím si moc představit bez podpory nějakého zkušeného učitele se dostat někam dál v té meditace na začátku. Když mluvím o zkušeném učiteli, tak nemyslím tím někoho, kdo prošel 8-týdenním programem a dostal diplom, ale myslím tím někoho zaprvé, kdo má aspoň 20-30 let praxe s intenzivní meditací a kterého bych doporučoval si prolustrovat také jako člověka z hlediska etiky, jestli to, co učí, taky žije, jo, jestli se to zobrazuje v jeho chování a tak dále. Když najdete někoho, kdo je soucitný, laskavý, trpělivý a má aspoň 20 let meditační praxe, pravděpodobně je to pro začátek dobrý průvodce pro meditaci. A je to i pro vás váš životní cíl se vymanit ze samsáry? No, přiznám se, že to je otázka fakt na tělo. V tuhle chvíli, byť to v té mé mysli jako je, tenhle cíl, tenhle záměr, tak je tam stejně tak ještě záměr učit se soucitu a laskavosti. Mm-hmm. Ten je v tuhle chvíli možná pro mě aktuálnější. Mm-hmm. Ale to může být dočasné, jo? Že teď jsem nějak v posledních letech dospěl k tomu, že tyhle faktory, jako je soucit a laskavost, jsou dost důležité, takže se snažím je poznat a rozvíjet je. Tak teď je tohle aktuální, ale ten možná dlouhodobější cíl
Vymanice ze samsáry, ten tam pak je. A ještě mám pro vás jednu daleko větší, těsnější otázku na tělo. Kde byste hledal Boha? Kde? Kdekoliv. Jo? Bůh je podle mě všude. Mm-hmm. A hledal bys toho venku nebo uvnitř nebo všude? Ono to odlišit venku a vevnitř. Tím pohledem mindfulness je všechno nějak vnitřní. Jo? Že tenhle svět je zase jenom představa, která vzniká v tom našem vědomí. Jo? Že to pojetí reality, co je skutečnost vnější, z mého pohledu žádná vnější realita jako není. Veškerá realita, kterou vnímáme, vzniká v té mysli. Mm-hmm. Takže bys to hledal v mysli. Spíš někde. Možná řekněme spíš v nějakém vědomí. Dobře. Tak já vám velice děkuji za rozhovor. Já to se stalo.